To bylo dobré. Ano. Tak kolik máš čas, pane učiteli? Můžete mít asi běžku. Ano, instruktážní film, kterak vstává ti z běžek. Pozor. Pozor v cílovém prostoru. 21:08. Pojeď! Píchej! Filip! Filip s 23 a je v cíli závodu, je v cíli mistrovství a čeká, co bude. Čeká, co bude, jestli to bude medaile, nebo jestli to nebude medaile. Někteří už si dávají pořízku, bylo to náročné, všichni vědí, že to ale nebyl úplný konec dnešního výšlapu a že budeme pokračovat. Takže vydržte s námi a teď je pauza na reklamu. Rubin, to je ono, běhejte s námi. Vázání 8. Ano, to je nejlepší pro závodníky i nezávodníky. Z pozice cílové rozhodčí sledujeme reprezentantku země půl měsíce Eriku Turečkovou s číslem 13. Zdá se, že má nějaký handicap zdravotní, poněvadž to tempo opravdu není odpovídající finiši. Nejspíš to bude nějaká viróza či co. Takže s 13. Erika Turečková. Tady, do cíle. Do cíle. Takže Erika už je v cíli. Je zmožená, určitě jí něco potkalo hrozného. A je tady ještě jeden ze závodníků s 11. Richard Pavlas. Richard Pavlas právě dojíždí do cíle a má to už za sebou. Poslední borci svádějí souboj, kdo bude borec nakonec. Moc se jim asi nechtělo, poněvadž už tady všichni doobědovali. Mají v sobě řízek, i kameraman se snaží něco pozřít. Dvojce Urbanec Šuránek, kdo by to čekal takové umístění? Na chvostu závodu. Souboj, tvrdý souboj, jej! A komisaře máme v cíli, takže můžeme hodnotit. Takže na třetím místě Irena Hiráková. Druhé místo. Od prvního místa 3 sekundy. Na druhém místě Martina Žajdlíková. Ano, a vítězka nejrychlejší. A na prvním místě se umístila Petra Matuštíková. Mladší! Na třetím místě se u chlapců umístil Ondřej Hlučník. O 7 sekund rychlejš než třetí. Na druhém místě se umístil Kopeček Milan. Blahopřeji. Vítěz. A na prvním místě se umístil Filip Hatlář. Sedma. Sedma. Sýr. Ježíš, takže páteční výhled z paprsku je ještě krásnější, než byl ten středeční. Na výšku už nikdo nechce, všichni chtějí dolů do chaty. Ahoj.
A my vyrazíme vzhůru dolů. Tak jedem, Filip a Mezery, počkejte chvíli. No pojeď. Jedem, za náma můžete. Ano, jistě. Docela krása. Není to špatný. Ahoj! Ahoj! Tady jsme byli ve středu a jsme tady v pátek. Jak to vyjde dnes? Bez problému. Zajímavě teď hrozí srážka se zvířetem. Medailista, hej! Jej, Danečky, ale ustála to. Je pozvolné tempo. Lajíčko, lajíčko! Lajíčko! A nikdo nespadne. A nikdo nespadne. Že by chtěl, ustála to. A co teď? Ahoj! Tam se to třpití, tam se to leskne, to bude nějaký mistr. Ve středu a dnes. Jíha, že by chtěla zvolit stejný sestup jako ve středu. No ale padají na rovině, co se dá dělat. Ale je to o kapánek lepší. Teď se nám to tady sešikovalo. Tak pokračuj. Mořacká scela. Bouchla předčasně. Byl problém. Tak dneska to bylo lepší. Jo. Říkal si hurikán.
No a sjeli jsme až dolů do Petříkova, ke krásné u Tarabaru. Čeká nás cesta na vlak. Pochopitelně s kibusem. Sestup úspěšně pokračuje. Dorazili jsme k Ostružné. Známe, co to potíkat.